Fotbalisti, kteří obdrželi nejvíce červených karet, Cyril Rule, byl hráčem, který se hádal s rozhodčím a byl nemilosrdný ve svých zákrocích. Není divu, že francouzský obránce obdržel během svého hráčského působení 27 červených karet. Sergio Ramos je oblíbený pro vůdcovství na hřišti, zastávání se svých hráčů, výjimečné schopnosti s míčem a pro svou výbušnou povahu. Bývalý kapitán Realu Madrid a současný hráč Paris Saint-Germain má přes 28 červených karet a může jich ještě nazbírat více před odchodem do důchodu. Gerardo Bedoya, 46-letý kolumbijský obránce, drží rekord v počtu červených karet v historii. Hrál za týmy jako Racing Club a Boca Juniors a obdržel celkem 46 červených karet. Nyní ukončil svoji profesionální kariéru a začal trénovat, i když při svém debutu jako trenér byl vyloučen na 21 minut.